Bratři a sestry, vážení hosté, poté, co jsme na začátku bohoslužby zaměřili svoji pozornost na toho, kvůli kterému jsme přišli, poté, co jsme ho oslavili chvalospěvem, modlitbou a vyslechli jeho slovo, tak se nyní chci obrátit na vás, všechny vás srdečně přivítat, zvláště čestné hosty z řádu svatého Huberta, z řádu moravských rytířů, Rostislava Kolumbána, členy Černých mysliců podbeskidských, všechny hosty, zvláště zahraniční, vás farníky, kteří zde přicházíte pravidelně a vy, kteří jste přišli být účastní této bohoslužby, buďte pěkně vítáni. Myslivost to je víceméně mužská záležitost. Většinou jsou to muži, mají u sebe zbraň. A my víme, že už ve středověku, když vzniklo rytířství, tak se rozvíjelo ruku v ruce s úctou k ženě. Ti rytíři byli na jedné straně drsní muži, dokázali svým mečem opravdu dobře zacházet. Ale zároveň víme, jakou rytíři chovali úctu k dámám, k ženám. A bylo to tak jistě správné. Je ta mužská drsnost nebo až agresivita nepřerostla do jakýchsi nepřiměřených rozměrů. A my také víme, co bylo za tím vším. Že to byla velká úcta k ženě s velkým Ž, k paní Marii, která se v té době v křesťanství rozvíjela a která také bezesporu středověké civilizaci a tím i dnešní naší dala ženě místo plné úcty, ženě místo, které jí náleží. Víte, že to byla doba také křížových výprav. Vznikaly rytířské řády, které hájili křesťany ve svaté zemi. A právě v těchto řádech byl velmi důležitý vztah těchto členů k Panně Marii. Právě z toho důvodu, o kterém jsem mluvil, aby z těch mužů nevyrostli nějací zabijáci, nějací drsňáci, ale aby to byli opravdu muži ušlechtilí, ve kterých se síla spojuje s jemností a s úctou. My jsme tady, drazí myslivci, bratři a sestry, většinou v těchto našich svatohuberských promluvách zaměřovali svůj pohled dolů na tuto zem. Na začátku jsme hovořili o svatém Hubertovi, o jeho obrácení. Pak jsme si všimli zvěře a jejich různé povahy, které nám zobrazují povahy lidské. Všimli jsme si také svatého Františka, citovali jsme si tady papeže Františka, který nese jeho jméno. Ale myslím, že ten, kdo chodí do přírody, tak se nedívá jenom na zem, ale rozhodně také zvedá oči a hlavu vzhůru k nebi. A právě k tomu bych vás chtěl dnes pozvat. Modré nebe. Jak krásné je dívat se na modř nebe, která se tak krásně snoubí se zelení lesů, luk. Ačkoliv estetika říká, že modrá se k zelené nehodí, tak vidíme, že v přírodě, v božím stvoření, jsou tyto dvě barvy vedle sebe. Uklidňující, nejpříjemnější barva zelená spolu s modří nebeské kladby. A my žasneme nad tím, že to Pán Bůh tak vymyslel, stvořil, že opravdu nás uklidňuje ten pohled na zeleň a zároveň na ty chladné tvary přírody, lesů, hor.
že v tom není nic provokujícího, co by člověka rozčilovalo, vyvádělo z míry, ale přivádí to jeho duši k pokoji a klidu. A nad tím majestátná obloha, která se klene od východu na západ, od severu k jihu, po níž plují oblaka a v níž ve výšce se vznáší ptáci, kteří uklidňují a těší náš sluch svým ladným zpěvem. Někdy i šek mraků nás oslovuje, plesky, hromy, to všechno člověku hluboce promluvá, jestliže za tím vším vidí toho, který to vše stvořil. A ta modř, bratři a sestry, která se nám ukáže zvláště po dnech šedivých a zatažených, není modří jenom tak náhodou. Opět to Bůh vůl stvořit jinak. Ale my víme, že modrá je právě barva Panny Marie. A že ta zcela jasná obloha, která se nad námi klene a objímá nás, nám připomíná ten plášť naší nebeské Matky Panny Marie, od jejíž ochranou jsme a která nás chrání. I ta bílá těch krásných tulicích mraků nám připomínají čistotu, bělost, nádherný bílý sníh, který padá z mraků v zimě. A ty šedivé mraky, které nám nahání hrůzu spolu s blesky, které přichází, nám také připomínají, že není na světě jenom dobro a krása, ale že je to i nebezpečí zla, svých duchů a toho, čeho se musíme chránit a před čím se musíme bránit. Žálm se to všechno, bratři a sestry, zhrnulo do krásného žálmu. Nebesa vypravují o Boží slávě a dílo jeho rukou zvěstuje mu Boha. A tak vás všechny, protože do přírody rozhodně jenom myslíci, chci pozvat k tomu, abychom rozjímali a hledali, co se za tím digitálním v přírodě skrývá. Kdo je tvůrce toho oblohu? My víme samozřejmě, že Pán Bůh nesídlí na těch oblacích a v tom nebi astronomickém, fyzikálním. Ale víme, že když se tam Ježíš modlil, tak evangelisté říkají, že pozdvihl oči k nebi. Je to tedy pro nás jasný symbol dívat se vzhůru, pozdvihnout mysl, pozdvihnout oči. A i ti, kteří příliš nevěří, říkají, že něco nad námi je. Je to tedy všem přístupný a pochopitelný symbol dívat se vzhůru. Ale my, kteří máme křesťanskou výchovu a víme, kdo nad námi je, tak můžeme velice snadno právě díky té modří oblohy si připomenout tu přítomnost Panny Marie. Ale nezapomeňme ještě na nebeská tělesa, která Bůh tak úžasně rozesel po obloze. Určitě to není náhoda, že zdánlivá velikost slunce a měsíce na obloze je stejná, že můžeme tu a tam pozorovat ten nádherný úkaz zatmění slunce a častěji zatmění měsíce, že právě Země má jenom jeden měsíc, že to nejsou bohové, tak jak se tomu klanili lidé dříve pohané, ale že to jsou svítilny, jak říká Písmo svaté, které nám Bůh stvořil k našemu užitku, ale také krásy. Letos jsme si připomínali z té výročí zjevení Panny Marie ve Fatimě a ti pasážci, ta hyacinta s Františkem, kteří jsou svatořečení, měli velmi rádi slunce a měsíc, protože jim připomínalo slunce Ježíše a
měsíc pomáhají. Každý podle své povahy, divočejší, temperamentnější, jací ta milá ráda slunce, tu velikou lampu, která září dává život, osvěcuje, ohřívá nás. Když to je mější František, to jsem raději měsíc, tu jednou lampu Panny Marie, která nezáří sama ze sebe svou vlastní silou a energií, ale odráží světlo slunce Ježíše Krista na nás. A potom hvězdy rozesté v takové štědrosti po nebi, které září slabším svítem, nesrovnatelným se sluncem a měsícem. To jsou svatí, ty, které jsme si nedávno připomínali na začátku listopadu, který je obrovský zásluh, který nikdo nespočítal, a které z duby i v obohu a svatky se z nás říká, že 12 z nich jsou jako kolona kolem hlavy Panny Marie. A tak, když budete někdy kráčet noční přírodou, že by měli
a žije Panna Maria Miláčku. Teď se to teda týká celého našeho národa, ale pochopitelně týká vás, kteří jste z národů jiných. Posvědíme tedy svůj mysl do nebe, modré hlavy, kde se na nás uspívá